Můžu, jo? Takže ahoj, já děkuju Dominikovi Vildovi za nominaci do téhle debilní soutěže a nechal jsem to trochu odstát a teď se to pokusím vypít, tak jdeme na to a potom řeknu svoji nominaci. Vzal jsem si to radši ven, kdyby se náhodou něco stalo. Tak, na zdraví. A ještě, když jsem to teda vypil, bylo to hnusný a chtěl bych nominovat Ondru Švamerka, Michala Weisgebera a Dana Martínka. Jestli to nevypijete do 24 hodin, tak mi dlužíte tohle, protože tohle je jasná jednička a nikdy to pivo nebude lepší. OK? Čau.